Narazili tady Viny a vítám vás u druhé části 29. dílu z mé single player Space série ze hry Minecraft. Nahrávám to samozřejmě hnedka po tom, co jsem nahrál první část. Bohužel k vám se dostane asi až druhý den, protože říkám, ten můj upload tady na tom bytě je dost špatný, takže tak. Jenom tady dodělávám tady ty rohy. To je vlastně další spavnovací místo pro příšeráky. Takže 4 místa navíc, což je parádní. Tak je další důležitá věc. Na každém prostředku tady těch spavnovacích ploch bude tady half slab, aby zabránil spavnování pavouků, který by to tady vlastně celý zablokovali, a navíc pavoučí drop nepotřebujeme. Navíc pavouci většinou lezou po stěnách, takže ty ani nějak zhodit pořádně nejdou. Takže tady takhle ochráním proti spavnování pavouků. To přesně to jsem nechtěl, spavnu dolů. Tak, teďka mám to všude a teď už zbývá jenom dodělat vodu a udělat strop. Takže si tady někde udělám nekonečný zdroj vody. Mám sebou teda 2 kyblíky. Chtělo by to farmu na led si udělat. Možná můžu připsat do našeho úkolníčku. Takže led se přece jenom líp se s ním pracuje. Takže voda tady. Tady. Stejný prostě na všech stranách. Nic složitýho. Jednoduchosti je krása. Tak. A poslední 2 kyblíky. Pokud se nepletu. Ne. Sem. A sem. A všechno by to mělo vést na našu ender chestu, která brzo udělá místo pro spát příšer. Tak, první patro byl, a to vítr už jenom dodáme tu střechu a jo, ještě jedno. Jo, špada, jsem vám přeskočil hodu. Tak, střecha to je vlastně, že jo, jenom na to hodíte prostě takhle celý patro. Snad budu mít dost stone bricků na dokončení aspoň tady toho jednoho, aby jsme mohli ukázat, jak to funguje. Tak asi nejdřív tady ten kraj nějak nahážu. Ať je to rychlejc. Jo, tak snad jich máme dost. Stone bricků. Jinak, jak jsem říkal o té střeše, ať mi píšete příští díl, tohle se nepočítá jako příští díl. Jo, mám v plánu trochu něco si předchystat na ten 30. díl, už jsem na tom trochu začal pracovat, ale ještě to nám hotový, takže tohle nemůžu vydat jako 30. díl, proto to bude vydaný jako 29b nebo 29 a druhá polovina. Ještě přesně nevím, vy už to víte podle názvu. Tak strop za chvilku bude, už jenom tady ten střed, který jde trochu rychlejc. Docela koukám, jestli mi tady ještě za celou dobu, co jsem nahoře, nic nespavnulo, a to jsem občas smíval i neosvícený prostě plochy. Docela jsem se bál, že jsem spavnil nějaký skeleton a se střílí mě tady z toho celého dolu až na zem. A taky jsem za kameru docela obdivoval tu krajinu, protože z toho vrchu je krásný výhled. Jak jsem říkal, tam by mohla být dobrá farma na led, protože to vlastně už v tom snow levelu. A ještě se mi něco líbilo, a teď nevím, kde to přesně bylo. Byla úplně úžasná, ale to bylo vidět ve tmě hlavně, tam byl takový krásný lávopád. Ne vodopád, ale lávopád. A ten se mi taky opravdu líbil. Takže možná vám to ukážu v noci. Tak, a my teď musíme najít tu cestu, kde máme ty schody, jo, to je tady. Schody, žebřík. Takhle vypadá teda to první patro. Schválně si sem stoupneme a uvidíme, jestli se bude něco spavnovat, jestli to vůbec funguje. Jo, jedinou nevýhodu to má, že vlastně když se tam spavne Witch, což vlastně kdyby se tam spavnou, v této verzích teda, tak bohužel neumře, protože ona má 13 životů. A zůstane tady, takže já se takhle zakryju, aby po nás nemohla jít. A
Jo, já jsem to neodcpal, že? Taky dobře já, no. Tam rychle vyskáču. Udělám tu Ender chestu a ten Stonebrick, aby mohli příšeráci padat. Doufám, že se začnu nějaký spavnovat. Tak, kde mám ten silk touch? Tady. Tak, teďka by tam měla být tma. A teďka mě se spadne za krk nějaký creeper, tak to bude taky hodně příjemný, no. Tak, dobrý. Co teď? Teď vlastně koukáme tady na tu ukazatel Entit. Tady by se mělo být nějaký číslo, až se tam kdokoliv spavne. Zatím to nevypadá, že by se někomu chtělo. To je divný. Chvilku schválně počkáme. Zkusím se tady takhle projít. Nikde nic. A dole to taky nevypadá, že by něco bylo. Když jsem to zkoušel v kreativu, tak mi to fungovalo, takže si teďka nejsem jistý, co se děje. A tam už něco spadlo. A už tam vidíme Entity 3 někde nahoře, spavnutý. Tak schválně budu takhle stát a něco by mělo spadnout. A už něco padá. Skeleton a zabil se. A spadli z něho. A ten creeper tam spadl. Spadla z něj kost. Creeper. Další. Tak čtyři střelný prachy. Za chvíli čekání. Vlastně čím víc levelů uděláme, tím víc to prostě bude padat. Takže ono, tohle je jeden level. A je to takhle pomalý, takže já přemýšlím, že udělám tak další dva, možná tři a mělo by to být lepší. A teď udělám střih, zaběhnu si dom pro suroviny a postavíme schválně další level 2 a uvidíme, jak to bude padat potom. Toto je moc slabý.
Tak to by bylo. V timelapse jste mohli vidět, jak krásně se postavit další dva levely. Už to prostě, jak je ten spodek, tak ten vrch to už se stekuje samo. Prostě jenom pár položených bloků a už to jede. Tak, tady schválně vyprázdníme bednu. Dáme F3 a vidíme. Jo, tady vidíte Entity 13, to znamená, že už nahoře někde 13 přišel v našem systému a schválně se zvedavý. Jo, už to padá docela rychle. Akorát si asi musím na bazar, až abyste nespavnuli ty kouzelnice, Babi Yagi. Takže takhle bloknu, kdyby nám přece nějaká přilítla. Aha, tak tohle jsem přesně, ty už si myslím, že mě trefí a spadnu někam do pryč. No a radši si tady uděláme takový záchytný místo. Tak, já bych teďka možná, aha, to není dobrý nápad tohle, to není dobrý nápad. Možná to udělat úplně z vrchu těma hlavslebama, aby jsme viděli, jak tam prolítává. Nebo možná ze skla. Možná lepší nápad. Tak, teď to píšte 21 entit. Mám nápad, teďka to střihnu. Budu tady stát za kamerou asi tak 20 minutek. Nebo uvidím kolik a uvidíme, kolik tady toho zůstane. Takže za chvíli. Tak, a jsme zpátky po 20 minutách. Jsem sám zvědavý, kolik jsme tam teda sbírali. Vypadá to, že farma je mnohem aktivnější přes den než v noci. Což je logický, že se objevuju spíš tam než na zemi, kde je světlo teďka. Když se podíváme, tak teďka tam je nějakých 19 příšer. Což není špatný číslo, nevím, jestli tam někde sekají, nebo nevím. Myslím, že v tom kreativu jsem zkoušel, to byl efektivnější než tady. Máme 3 patra. A tady máme stek a kousek střelného prachu, stek a půl masa a jo, a zabil jsem tady dvě viče. Prostě dvě čarodějnice. Jak vidíte, docela padají, ale asi za kameru ještě přistavím nějaký patro, protože za 20 minut mě připadá stek a kousek docela málo. Oj! Aha, další problém, když spadnou v plným brnění, jako tady ten, tak neumřou. A teďka se nějak rozpadali. Další plný brnění. Další možnost je postavit tu sběrnou o něco výš, aby to přežívali, a pak je domlátit tady tím looting 3 mečem. Naším Lebronem. Taky způsob, jak to dostat trochu víc, ale to bych tady musel stát a něco dělat. Těžko říct, když tak můžete napsat do komentářů nějaké vaše nápady, jak to zefektivnit. Já do příště zkusím udělat další 2-3 patra. Dneska už to nechám být, protože jsem tady strávil hrozně moc času, takže já jen doběhnu dom a ukončíme díl. Tady ten dvojdíl speciální. Naštěstí to tím nedrem máme fakt jenom kousek domů. Abych se tomu trochu osvětlit, ať je trochu světla. Aby jsme se nebáli. Tak, torčka, pojď sem. A hnedka jsme doma. Tady s tím nedrem taky budeme muset něco udělat, nějaké pěkné cesty nebo něco. Nějaký kolejky. Tak nečekaně tady taky tma. Přidám si asi nějaký další nový úkoly na náš úkolníček. Hnedka jak se vyspíme. Se naučil používat s enderperly, z toho jak je mám na serveru, tak teďka používám i tady. Jenomže jsem se zapomněl, že tady ještě nemáme ender farmu. Což bude jeden z následujících úkolů, který tam chci napsat. Tak si uděláme nějakou cedulku, když už jsme tady u craftingu.
Tak, 3 cedulky, to by mohlo stačit. Tak jednu strhneme. A další dva úkoly přidáme. Jsem si dělal ty creepery, protože oni mě nedávno odbouchli kus kovárny a jsem to musel spravovat. Takže. Mob travku máme, nebo doděláme do příštího dílu. A přidáme si tady... Zabít Ender Dragona. Napíšem zabít End jenom. To každý pochopí. A druhý úkol byl, to si dáme vedle stavby, ale do farma. Farma na let prostě. A to je tak, co mi teďka napadá všechno. Když tak klidně můžete napsat do komentářů nějaký nový úkol pro mě. Tady ten považuji za velmi obtížný. A na tomhle teďka pracuju. Když se tak vlastně podívám, tak si můžeme zkoušet ještě pro ty kaktusy a nechat se je upéct. A začít obarovat tam ty ov... Jak jsou utekla ty potvůrku? To je nějaká... Ovco ninja. No dobře, necháme tě žít. Nebudeme krutí. Mrknem do té kaktusofarmy. To bych taky měl konečně nějak dodělat, tady ten prostor pro to vyzvedávání. Krása, já si myslím, že paráda. Tohle si můžeme vzít. 2,5 steku přesně. Na to, že to je jedno patro a tak jednuchý malinký, tak myslím, že hodně produktivní. To se vypadá co hezky. Tak, dáme to vypéct a... Hej, tak druhá, to si už je kuzina. Co? Vlastně mi nejmnoží ovenku někde. Tak. Doufám, že se vám tenhle dvojdíl speciálně líbil. Pokud jo, tak nezapomeňte zanechat like. Budu mít opravdu velkou radost, když jich uvidím hodně. Ne, každopádně za každý like jsem rád. Kdo nemá, tak můžete dát odběr. Další videa budou přicházet, tak dáme pár tady ty cobblestony. Já jsem nedávno vybíral, takže to už tady to moc není vypáleného. A už to nebudu moc zdržovat, už tak máme dost minut. Takže jo. Uvidíme se příště a těším se na vás. Takže jo, nazdár.